Tak to mě nejvíc sere, to jsem tak posral tuhle arénu, sorry Adama. Ty sice, no, ty tak trošku taky, ale... Ty vole. To nezajímá, vole, hraj. Píči, vole, to je ale taková škoda, vole. No, sám to nespadlo, to určitě, ty vole. Tímhle kombe se posral, vole. Hej, řekni mi, až někdo bude psát na Wordu něco, nějaký ICC, vole. Jo, já jsem hraju arény a budu mít na Word, ne, ty král. Jáž ne, jsi paladin. Ty jsi hodně dobrý, ty vole. Jsi paladin. Ty jsi debil zase. Můžeš i psát do toho Wordu, do toho paladina. Jo, prosím tě. Co ten tvůj slavnej warrior, ty vole. Se furt otáčí jenom dokola, ty vole, a si to nedůzí, ale no. To je taky... A pozor, chargeuje to, ještě on to chargeuje, ty vole. Krávo, Honzo, ten warrior to musí být hodně, ty vole, těžký. To je hardcore. Já už mě ten zmrt dole pěkně sere, ty vole. Poison. Mám tohle. Krátné na sobě. Ale rouk s tím Hunterem, to bude asi možná lepší rouk, bacha na to. Pojď toho Huntera si. Já jdu sám toho Huntera, nechoď to a pak to, já začnu a ty pojď za mnou. Dělej Huntera. No, já ho potřebuju. Ale já mu dám blind tomu frajerovi druhýmu. Jo, to už, hele, to jsou lamy, to se ani nemusel. Když ty vole, to je fakt vtipný, jak dneska chytáme lovky. Je vtipný, jak jim ubírá hrozně maličko. On je tady ten Friends. A on má lepší zbraně než já, ale... Na, ten Dakain je třeba PVčka se jak vyšitej, kámo. Vůbec nemá šanci, vole, vůbec, ty vole.